Nyní budeme pokračovat v intuici pro limity. Máme za sebou z prvního videa nějaké zajímavé příklady. Teďka budeme koukat na trošku jiný typ příkladů, ale stále to bude takovéto seznamování s tím, co to limita vlastně je. Mějme teďka funkci fx se rovná 1 lomeno x na druhou. Znovu připomenu pouze graf této funkce, jelikož nám to bude pomáhat s tou naší intuicí v tomhle případě. Osa x, y a teďka tahle funkce vypadá takto a takto. Je to velmi podobné funkci 1 lomeno x, jenom obě křídla té hyperboly jdou směrem nahoru, jsou v té kladné části. Právě protože cokoliv na druhou, libovolné číslo na druhou je vždycky větší nebo rovno nule. A vidíme, že ta nula je pro nás nepřípustná, tedy definiční obor df se rovná r minus nula. Protože nulu nemůžeme dosadit, jelikož bych dostal 1 lomeno nulou, což pro mě v matematice není definované. A teďka, přirozená otázka po tom, co jsme absolvovali minulé video. Který bod nás teďka asi bude zajímat? No bude to jediný ten kritický bod, což je právě ta nula, jelikož tu nulu nemůžeme dosadit. Tedy naše otázka teďka bude znít, pokud udělám limitu z funkce 1 lomeno x na druhou pro x jdoucí k nule, co bude výsledkem? Tak s tím, co jsme se naučili v minulém videu, na to se budu asi v tomto odkazovat často, je, že limita se chová tak, že nám Říká, co se děje v okolí toho bodu, který je nějak kritický pro nás. Všimněte si, že nás nikdy limity, v tomhle případě, nezajímá, co se děje uvnitř tohoto bodu, protože kdyby nás zajímalo, co se děje uvnitř tohoto bodu, tak se nikdy nikam nedostaneme, protože uvnitř tohoto bodu to není definované, takže bychom rovnou skončili tím, že to není definované. A to právě není to, co chceme. My chceme získat tou limitou něco navíc, tím pádem se díváme pouze na okolí toho bodu a nedíváme se na hodnotu toho bodu skutečnou. Takže co bude výsledkem téhle limity. Všimněte si, že pokud jdu k, to, k té nule, což je ten kritický bod pro mě, tak pokud jdu zprava, tak ty hodnoty střílí velmi vysoko. A čím blíž, budu té nuly, při, čím blíž budu k té nule, tak tím vyšší hodnoty já budu dostávat, tedy můžeme v podstatě říci, že když se blížím k nule, tak ty hodnoty se blíží do nekonečna. To stejné, pokud se blížím zleva k nule protože když se blížím zleva k nule, tak ty hodnoty střílí velmi vysoko a čím blíž té nule budu, tak dostanu velmi vysokou hodnotu a tím pádem můžu říci, že i zleva, když se blížím k té nule, dostávám se do plus nekonečna. Tedy když se i zleva, i zprava blížím k té nule a výsledné hodnoty jsou plus nekonečno, tak i limita v tomhle bodě pro tu danou funkci bude nekonečno. Takže teďka už vidíme, že co je neobvyklé, je, že my se díváme na hodnotu v nějakém konkrétním čísle, ale teď už dostáváme i nějaké výsledky, které nejsou konkrétním číslem. To bude typické pro naše limity. Později uvidíme, že máme čtyři typy, to uvidíme už v dalším videu, kde si všechno schrneme, no a může se stát, že nám budou vycházet nekonečna a stejně tak se můžeme dívat do bodů nekonečno. To uvidíme v tomhle dalším příkladě. Mějme funkci hx, ať střídám označení, což bude funkce x plus 1 lomeno x. Tak znovu, wow, zajímavé. Najednou mám nějaký bod, který musím vyřadit z definičního oboru, pardon, definiční obor funkce h. A to jsou reálná čísla a zase nemůžu dosadit nulu. Zajímavé. No a tohle můžu upravit, jak jsme se naučili, jako x lomeno x je 1 plus 1 lomeno x. Tohle je to stejné, můžete to převést na společného jmenovatele a dostanete to, co máme na začátku. Teďka vidím, že ten bod, který je pro mě nějakým způsobem hnusný, je v nule, ale teďka se nebudu zabývat tímhle bodem, ale naopak, nejprve ještě načetnu nadčet, graf. Graf vypadá takto, tady je hodnota jedna, a takhle jde jedna část, a takhle jde druhá část. Tak a tentokrát mě nebude zajímat, co se děje právě v té hodnotě 0, ale zeptám se, co se bude dít, pokud vezmu tu původní funkci x plus 1 lomeno x a zeptám se na její limitu v plus nekonečnu. Co bude výsledkem? Vidíte, že tady jsme se ptali na hodnotu v nějakém bodě a vyšlo nám nekonečno. Teďka se najednou ptám, co se děje, když jdu... S tím x do nekonečna. I tohle je případ pro limitu. Tentokrát už se neptáme na žádný bod z definičního oboru nebo na žádné reálné číslo, ale ptáme se na tu myšlenku, co se bude dít s tou funkcí, pokud ji pošlu do nekonečna. Tak pokud ji pošlu do nekonečna, tak vidím, že jdu po ose x tímhle směrem, do plus nekonečna, a ty hodnoty té funkce se přibližují k té jedničce. Pokud bych ten graf vykreslil mnohem dál, tak ten graf té funkce by byl stále hodně blízko té hodnotě, která je v tomhle případě čárchovaná, k té hodnotě 1. Tedy čím blíž, čím více jdu do nekonečna, tím blíž by byly ty funkce, tedy tím blíž by byl graf funkce k té hodnotě 1, tedy můžu v tomhle případě prohlásit, že limita pro x jdoucí do nekonečna z téhle funkce je 1. My se znovu naučíme tohle počítat a tohle poznáme na první pohled, ale jde nám zatím stále o tu intuici těch limit. Stejně tak, pokud mám limitu z té stejné funkce a zeptám se, co se stane, pokud půjde x do minus nekonečna. Co bude v tomhle případě výsledkem? Tak pokud x jde do minus nekonečna, tak v tomhle případě jdu směrem po ose x doleva a vidím, že ten graf se stále sice ze spoda, ne už ze zhora, ale ten graf se stále přibližuje k té hodnotě 1, tedy i v tomhle případě můžu prohlásit, že výsledkem je 1. Takže teďka Nejen to, že limity nám můžou pomoci podívat se na to, jak se chovají funkce ve svých kritických bodech, které nejsou definovány, tak nám ty limity můžou pomoci. V tom, aby nám řekli, co se děje, pokud bych šel do nekonečna. Samozřejmě, nemůžu to přímo spočítat. Nemůžu říct, co se děje v nekonečnu, ale můžu intuitivně popsat, k čemu se asi ty funkční hodnoty blíží, pokud bych to x stáhal do plus nekonečna nebo do minus nekonečna. A všimněte si, že v tomhle případě vždycky vyjde stejný výsledek, což přesně vyplývá z toho grafu. Takže to byl další neobvyklý příklad, který jsme, který jsme viděli. Teďka se podíváme na další příklad dochází mi písmenka, mám tak gx, to jsem přeskočil, takže budu mít funkci gx jedna lomeno x. No rovnou můžu říct ten definiční obor dg, což jsou reálná čísla bez nuly. Jak vypadá graf? Tak tohle je hyperbola v úplně základním tvaru, tedy ten graf vypadá takto. A teďka asi... V tomhle případě se budu ptát na to, co se děje s tou funkcí, pokud jdu k nule. Tedy tentokrát se znovu ptáme na ten náš kritický bod. A zajímá mě, jaká bude limita. Tak některým z vás, z vás už to určitě šrotuje a říkáte si, co by to mohlo být. 5, 10, 0, nekonečno, minus, nekonečno a tak dále. No, zkusme si to projít. My víme, že limita se nám kouká na okolí toho bodu a zapomíná na tu hodnotu skutečnou. V tomhle případě ta hodnota skutečná v nule ani není definována, takže to je právě dobře, že se limita na tu hodnotu nedívá. Co se děje, když půjdeme k té hodnotě nula zprava? Když půjdeme zprava k té hodnotě nula, tak vidíme, že nám ty hodnoty střílí do plus nekonečna. Tedy pokud se blížíme zprava, máme plus nekonečno. Pokud se blížíme zleva, tak vidíme, že tentokrát ty hodnoty střílí dolů. Tedy pokud se blížíme zleva, dostaná, dostáváme jako výsledek minus nekonečno. Wow, to je první výsledek, se kterým jsme se ještě nesetkali. My pokud jdeme k tomu bodu zprava, máme plus nekonečno, pokud jdeme k tomu bodu zleva, máme minus nekonečno, takže teďka najednou se stalo to, že pokud já jdu zprava, tak mám jiný výsledek, než když jdu zleva. To pro nás znamená, že tahle limita neexistuje. Jelikož proto, aby byl výsledek správný a proto, abychom mohli říct, co je tou limitou, musí platit to, že i zleva i zprava k tomu bodu jdeme do stejných hodnot. V tomhle případě jdeme zprava do plus nekonečná, zleva do minus nekonečná a jelikož jsou v okolí toho bodu nula ty skutečné hodnoty rozdílné, nebo blížíme se k rozdílným hodnotám, tak tím pádem prohlásíme, že ta limita neexistuje, protože nemáme zprava stejné výsledky jako zleva. Co ale můžeme prohlásit, je, že pokud bych šel k té limitě, s tou limitou k té stejné funkci, pokud bych šel k nule zprava, to, že jdu k nule zprava, říkám plus. To, to, to je ten index plus. Tak to mi říká, že jdu zprava, protože jdu jakoby z těch větších hodnot, jdu k té nule, takže se vracím zpátky. Tak my už jsme řekli, co to je. My jsme řekli, že pokud se blížím k té nule zprava, tak dostávám plus nekonečno. Tedy výsledkem tohohle je nekonečno. Naopak, pokud jdu z druhé strany, Tedy pokud dělám limitu z té stejné funkce, ale tentokrát jde x k nule zleva, a to, že jde k nule zleva, napíšu tím, že mám zde minus. tady to je jenom středník, abych oddělil ty dvě limity. Já to radši roztáhnu, aby to nemátlo. Pokud jdu k té nule zleva, což mi říká to minus, tak vidím, že pokud jdu k té nule zleva, ty skutečné hodnoty té funkce jdou do minus nekonečna. Tedy v tomhle případě je to minus nekonečno. A to je přesně ten argument, který bychom měli, protože ta limita neexistuje. My prohlásíme, že ta limita neexistuje, protože pokud já jdu zprava k tomu bodu 0, dostávám plus nekonečno, pokud jdu zleva k tomu bodu 0, dostávám minus nekonečno, a jelikož limita zprava je jiná než limita zleva, tak... Ta limita původní neexistuje. Všimněte si, že jsme tím zavedli úplně nové pojmy, limita zprava a limita zleva, ale podle mě to jsou ty pojmy dost intuitivní. My jsme celou dobu, celou dobu jsme se dívali na to, co se děje v tom okolí toho daného bodu, tentokrát jsme jenom myšlenku rozpojili, takže se díváme na to, co se děje zprava, a díváme se na to, co se děje zleva. A jelikož zprava se děje něco jiného, než co se děje zleva, tak prohlásíme, že ta původní limita neexistuje. Takže máme další zajímavý příklad a to, že limita vždycky nemusí existovat. Nemusí nutně platit, že vždycky bude nějaký výsledek z té limity. Může se i stát, jako v tomhle reprezentativním příkladě, že ta skutečná limita neexistuje. Teď si dáme poslední funkci a to bude sinus x. My víme, jak funkce sinus x vypadá. Já jenom zlehka připomenu takto. Nebudu popisovat hodnoty, protože to pro nás nebude tolik důležité, jelikož mě bude zajímat limita pro, pro x, teda z funkce sinus x, pro x jdoucí do nekonečna. Co bude v tomhle případě výsledkem? Tak všimněte si, že zde už asi nemůžeme rozebírat limitu zprava a zleva, protože to nemá smysl, jelikož já jdu do nekonečna, tak tam žádné zprava nemám. Já jdu prostě zleva do nekonečna a ještě dál. Takže mě zajímá, co se děje v nekonečnu u téhle funkce. Aby byl nějaký výsledek téhle limity, tak musí platit to, že ta limita nebo ta funkce se přibližuje s tím, jak jdu do nekonečna se přibližuje nějaké skutečné hodnotě. Ale všimněte si, že sinus je funkce periodická. Tedy i když jdu do nekonečna, tak ona stále dělá tyhle obloučky. Stále. Tedy nepřibližuje se k žádné hodnotě. Stále mi skáče mezi tou jedničkou a minus jedničkou. I když už budu v nekonečnu, stále ty hodnoty budou skákat mezi minus jedničkou a jedničkou, tedy nemůžu říct, že se to konkrétně k něčemu přibližuje. Všimněte si, že zde jsem to mohl říct, protože ten graf... Nijak neskákal, ale stále se přibližoval k té jedničce. Proto jsem s klidným srdcem mohl prohlásit, že se ten graf skutečně k té jedničce přibližuje. A ta limita pro x jdoucí do nekonečna je skutečně jedna. V tomhle případě se nepřibližujeme k žádné konkrétní hodnotě, ale stále skáčeme mezi minus jedničkou a jedničkou, tedy máme tu nějaký rozsah, který platí až do nekonečna, tedy k žádné konkrétní hodnotě se nepřibližujeme a tím pádem řekneme, že limita neexistuje Takže tohle jsou možnosti, které mohou nastat. Nepopsali jsme ještě všechny, všechny popíšeme samozřejmě, až budeme u toho konkrétního výpočtu limit, ale už vidíme tu další intuici v tom, jak se limity chovají. My jsme v minulém videu měli hodnoty a měli jsme nějaké konkrétní výsledky, teďka už se bavíme o nějakých nekonečnách mám limitu pro x do nekonečna, anebo naopak limitu, která vyjde jako nekonečno. Takže jsme si ukázali další příklady toho, jakým způsobem můžou limity pracovat.